záležitost, ale pokud si podíváme zpátky do historie, tak zjistíme, že Lego Lépe se jezdilo závodníkům s tou delší verzí. Petrovej patří obrovský potest za to, co předváděl tady Sosnové nádherné jízdy, viděli jsme ho dvou rozdíškách, nádherném rozhodovatém stylu a teď dokonce v finále dokázali vybojovat první místo. Tři nejlepší dámy a pánové v kategorii sledních automobilů, Tomáš Rengel, Jirka Navrátil, Petr Žáček. Nesměte fotografie. Za pár okamžiků už ale odstartujeme další kategorii, tentokrát to budou autokrosové.